OK, a pánové, vítejte u dalšího dílu z naší nové série na pár dílu téhle série, kde se byla populární, respektive díl nebyla populární, ale prostě jsme natáčeli skoro na měsíce. I delší dobu to pokerit. Dneska je poslední díl, pánové, mám se prostě, jinak to dora nejde, mám si se na 1000, měl jsem se z 10 milionů a prohrál jsem všechny prachy a prostě mi zbylo jen si se na 1000. Situace má, by to Paríž, potom Rio de Janeiro, Sydney, Tokio, London, Boston, i Las Vegas, bohužel jsem chtěl získat nějaké peníze a nějakou bohužel jsem prohrál všechny peníze, takže dneska to je poslední díl, tu sérii jsem natěl skoro měsíce i delší dobu, takže dneska bude vstupovější, klasický úvod taky byl, dáme si play, respektive dáme si Paríž, je tu Tourmand, dáme si Paríž, dneska vám bude krátké videjko tak na 5 a 7 minut přátel, omlouvám se, bohužel tahle série končí a dneska prostě ten den, který nastal, a to znamená, že tahle série končí a nikdy rád tuhle série nebudu ani natáčet. I nikdy rád za kamerou nebudu prostě. Dáme si Paríž, takže jsou tady, respektive jsou tady 1, 2, 3, 4, 5 hráčů. Mám dámu, Junka. Dáme si prostě, jdeme tomu, dáme si tohle a to je all-in. Jo, chápu správně, all all-in. Vyhrál jsem vám Junka a mám taky dámu, vyhrál jsem žeby, prosím. Jsem se vyhrál. Jurek a Ráma, vyhrál se 20 tisíc, takže zatím to je v pohodě. Zatím to zvládáme, takže dáme si krátkou přestávku za cíl na teď. Máme dámu Janka, vynikající, budeme sem zpět z krátké přestávky. Dáme si Rice a dáme si all-in za 20 tisíc a pánové, mám 20 tisíc. Vyhrál se, je tu dáma, je tu Jurek, takže vyhrál jsem, prosím, že by se vyhrál. Dáma či Jurek, vyhrál to, prosím. Vyhrál to, mám dámu Janka, vyhrál se, takže vypadni pryč. Prohrál si, bohužel kamaráde, prohrál si a vyhrál jsem 30 tisíc, stále vyhrávám, takže dneska bych se to chtěl dohrát, respektive získat nějaké peníze, prostě dáme to, dáme si tohle psátelé a prostě co vyhrát, bude krátké rýko tak na 5 a 7 minut, takže nebojte se ničím psátelé, jsem prostě mocný, mám prostě avty, buláky puse, mám prostě rýbu a vyhrál jsem živý. Jasně, prohrál jsem, to bych fakt nejkratší videjko. Vím, že vyhrál Junek ISO a vyhrál jsem si tohle stres, prosím mám rýmu, prostě vyhrál to prosím, dáme si tohle a vyhrál to prosím, že by se vyhrál. Pane bože, nechci, aby dala all-in, nebo dala food, pane bože, 21 tisíc, dáme prostě all-in, vyhrál to prosím. Ne, pane bože, já tu chci vyhrát, neprohrát, dáma, dvojka, dáme si all-in, jsem prostě mocný, mám prostě rýmu, berte olip, přátelé. No stres, prostě lidi nebyli v slumuvení, vyhrál jsem, že by. Já to vyhrál jsem, yes baby, vyhrál jsem, takže dáme si krále Junka, vyhrál jsem, prostě mám rýmu, spaný nos, berte ho lepsáte, vyhrál jsem, že by, jsem se vyhrál, semíčku má, a vyhrál jsem, prohrál jsem, složili jsme sem Junka, a prohrál jsem, reálně prohrál jsem svojich 30 tisíc, ne, vyhrál jsem, nice, vyhrál jsem, že by se vyhrál. Dáme si tohle přátelé, stres, all in. Vyhraju, prosím, vyhraju, prohraju. Vyhrál jsem, baby, vyhrál jsem, celkou růst jsem vyhrál, takže vyhrál jsem. Nebo tomu jsem vyhrál 30 tisíc, dáme tohle, 60 tisíc, reálně 50 tisíc. Dáme si tohle, celé token a dáme si tohle, plain off. A dáme si další klub přátelé, stres, poda. Sedmička dáma se použí, yes, dáme si tohle za 10 tisíc. Mám dost peněz, takže vyhrál to prosím, uvidíme, jak to bude fungovat. Vyhrál to prosím. Vyhrál jsem to, já jsem vyhrál, přátelé. Vyhrávám, konečně vyhrávám. 30 tisíc jsem vyhrál. Dáme si tohle, přátelé. Mám 30 tisíc, mám Junka desítku. A konečně se dostávám někam daleko. Vyhrávám, že jsem vyhrál, prosím. Junek desítka. Omlám semíčku a ESO. Vyhrál jsem, prosím. Jak to jsem prohrál, měl jsem desítku Junka. A prohrál jsem reálně 30 tisíc, takže jsem maximálně prohrál tak 10 tisíc. Mám 20 tisíc, což je reálně. Dáme si to a prostě budu riskovat. A se nějak to prohraju, pane bože, mám desítku a pětku, prosím, že jsem vyhrál. Prosím, kdo vyhraje? Desítka a pětka, vyhraju, prosím. Vyhrál jsem, pane bože, díky, vyhrál jsem. Desítka a pětka, pane bože. Vyhrál jsem, takže mám přes 50 tisíc, reálně 60 tisíc. Dáme si tohle, přátelé, vyhrál jsem 60 tisíc, jasně, dáme si tohle a vyhrál jsem 60 tisíc, takže je to skvělý pocit. Vyhrál jsem, přátelé, dáme si tohle pryč, dáme si continue plating, ano, dáme si go to lobby.
Na Mbappu, Rio, De Janeiro, prostě zase jsem 5000, 312 teď. Pane bože, dneska mi to jde, to komentování, tu je dáma, král, pane bože, to nastavíme, pohodě. Čekám, já si dělám fot, já si dělám všichni fot, pane bože, desítka, vydal to prosím. Já stále čekám na výhru, jde na pohru a se jak to vyhrávám, jasně, vyhrál jsem, no stress, pohra, vyhrávám, jasně, čtyřky, jasně, máme se oli, takže zatím vyhrávám, že to pohodě. Hrejte po zádě do prdele, ne, furt tam je fot, a se jak prohráváte, se jak prohrajete, pane bože, no, tam vidíte, no. Vyhrál jsem, no, vyhrál jsem, skvělý pocit, vyhrál jsem, takže dneska vyhrávám, vyhrál jsem spoustu peněz, takže dneska prostě bude název, vyhrál jsem spoustu peněz, takže mám 200, 20 tisíc, dáme si fout a dáme si tohle dvě dámy, dáme si to za 54 tisíc, na tím pohodě prostě mám rýbu prostě jenom z té spora, prostě krátký cích za 32 na teď. Prohrál jsem reální 8 dámy a prohrál jsem Junka a desítku a se navíral, pane bože, Tomky si, prosím, je tu nějaká silná karta, že by ne, for, a vyhrál jsem, na svůj pocit, vyhrál jsem tu Shannon, a je tu Richard, takže vyhrál to, prosím, dáme se olejt, respektive olejt to není, dáme se prostě olejt, prosím, vyhrál to, prosím, že by jsem vyhrál 5 SO, prosím, a vyhrál jsem to, vyhrál jsem zpátky svoji 300 tisíc, takže on skončil, mám 300 tisíc, dáme si fold, a panové, znamená, že ty karty prostě vložíme, a to dáma vyhrála, král, trojka, pane bože, no stres, pohra, to dneska upravíme. A dneska to vydám, takže vydám se, baby. Další kolo hotový. Sevíčka šestka, to slabé čísla. Já se nepoužijím, prosím, že by Junek. Ne, pane bože, já stát to donky si. Dvojka, osmička, 130 tisíc dáme. Olind, pojď. Olind, že jsem vyhrál. Dvojka, osmička, prosím. Že by Olind, dovyhraje, vstáte, dovyhraje, prosím, Junek, dáma. Vyhrál jsem, na hezký pocit, vyhrál jsem tuhle mapu a panové, vyhrál jsem, takže hezký pocit, dáme si leave a dáme si za 500 tisíc a panové, za cíl na teď, dáme spin ještě, dáme si spin, takže jenom jste spoda, prostě mám spaný nos, se nemocný, takže ber to lidi, na hezký pocit, dáme si tohle, go to lobby a dáme si tohle za 500 tisíc, dáme si tohle prize, ano, dáme si Sydney, pane bože, to nastavíme, no stres, spoda, prostě kukuj mi dotáčám. Natáčám si do 8 minut, pane bože, semička, desítka se použijí, díky za semičku. Vyhrál, prosím. Vyhrál jsem, jenom přátelé, takže ještě hrajeme stále, desítka, dvojka se použijí, dáme tady přes 146 tisíc. Vyhrál jsem, baby, ano, vyhrál jsem, takže prosím, vyhrál to. Oni dali fot, pane bože, já nechci, aby dali fot. Desítka, dáme diváci, trochu velký risk, jo. Dáme si tohle za $1 000 000, jo. $1 000 000, prosím. Fout, že jsem vyhrál. Přátelé, že jsem vyhrál. Fout. Vyhrál jsem, takže on prohrál. Vyhrál jsem o 1 500 000 reálně. A vyhrál jsem, takže desítka se nepoužije. Prosím, dáme tohle. Pane bože, stál to tonky si. Desítka. Dáme si tohle za $1 000 000. Vyhrál jsem, mám desítku a devítku. A vyhrál jsem, takže jenom prohrál poslední paní na holení. Desítka, dvojka, dáme tohle za 180 tisíc. Prosím, vyhrál jsem, že by. Dvojka, dáme cál. Prosím, vyhrál jsem. Dvojku mám, prosím. Prohrál jsem svoji 900 tisíc. Reálně prostě je to těžká hra. Těžká matika, pane bože, nastav to tonky si. Trojka, já si vyhrál jsem svých prachy zpět. Máme tu semíčku a pětku, prosím, vyhrál to Olin, prosím, Olin, není návratu zpět, Olin, prosím, že jsem vyhrál, Olin. Prohrál jsem, pane bože, prohrál jsem svých peněz, měl jsem jenom 500 tisíc a prohrál jsem reálně, to není normální, prohrál jsem, dáme Junka, desítku, dáme Olin, prohrál jsem reálně, prohrál jsem, prosím, vyhrál jsem, pane bože, vyhrál jsem. Jakoby pro mě ta série už je ztracená, nevím, co mám dělat, vybírat peníze, prodáte, vyhráváte, to je prostě o ničem. Máte nějaké mapy, když máte prostě více map, tak je to prostě skvělý nápad, prostě si to zahrát, tak čase, ale prostě natáčení, to nemá smysl být takto, když máte prostě mapu Las Vegas, když dáte 600 milionů, vyhrajete 1,8 bilionů, když máte celá mapu Rio de Janeiro, dáte 75 tisíc a vyhráte 250 tisíc, jakoby je to skvělé natáčení. Ale bohužel, tahle série musí skončit, každá série skončila, i taky jsme jiná skončila,
i taky Tetwin skončila, i ta série bohužel dneska končí, je mi to líto, ale bohužel se dostává, mě to prostě nebaví, vyhrál jsem 1 355 729 000, to bohatě stačí, seky budu, já to chápu prostě, každá hra prostě nemůže být dlouhá, jakoby Granny je dlouhá, i taky Slendina je dlouhá, i Go Battle, či moje songy, jsou prostě playlisty a prostě ty jasný neskončí, prostě tahle série skončila, nemá playlist. Tuhle série se natáčel skoro 2 měsíce, další dobu a prostě mě nebaví, sbíráte peníze, vyhráváte, prodáváte, pokud chcete další díl, tak napište do komentáře, možná točím další díl, ale prostě další díl neplánuju, prostě tahle série končí právě dneska. Máhle 46 a to bude stačit 1 355 729 000, to bude stačit. Je tu setting, a bude to nenastavit, ani moje jméno nenastaví, vidíte sami, když dám tohle, a prostě je tu player a moje jméno prostě nenastaví, nevím proč, když dáme tohle, go to lobby, a prostě to nenastaví, ani moje jméno, když dáme setting, tak prostě to o ničem, chápu správně, setting je o ničem, prostě nechci to dělat, prostě mě to nebaví, a ani vás to nebaví, a proto dneska tohle se končí, se prostě jasný, že vás tohle se nebavila, že si dali nějaké lajky, ty slednutí i pěslednutí, jsem mu tam moc rád, přátelé, že se sledovali tuhle sérii. Až dokonce, prostě dneska tomu navídám, co já vím, dneska je sobota, mu na to vydám buď dneska, nebo zítra, já ještě diváci nevím, jak to bude na plánu, ale prostě vím, že tahle se dneska končí. Konečně to dneska můžu odstranit, takže dáme si tohle, přátelé. Dneska je sobota, se nepovedl po plánu, dneska je sobota, dneska dostráníme tuhle krásnou sérii na pár dílů, která se pokery, takže děkuji moc diváci, že jste sledovali tu sérii až do konce. Dneska je konec, takže chcete tu aplikaci instalovat, poker, ano chcu, dáme si OK. A prostě je skvělý, se prostě diváci, jsme vyčerpali všechny limity, u dnešního videa a budeme se u dalšího dílu z pokery, respektive se neuvidíme u dalšího dílu pokeritu a budeme se u dalšího sérii, u další staré sérii, tak zatím na pánové, čau čau.